To je dobré, no tady ta zbraň už tak neskače, tady to je teď v klidu. Hej, tak není hlupý, on si na sebe hodil skříň a kryje se za ní, ne? A on chcípl tady ten, nebo to je... Mě by zajímalo, jestli oni můžou chcípnout. Ale já můžu chcípnout, wah! Chuj. Co to mám zase, proč brokovnici mi to došlo tamto? Ne. Je po mně, vole. Kde jsou? Počkej, tak co mám u sebe? Jenom 9. Prdele, já už nemám... Čí ty jsi? Mě vyřídili za mě. Wow! Já jsem mluvil, že teďka tady ten part bude takový zmatený. Ale já fakt, než se do toho dostanu, tak to bude chvilku trvat. Všecko? Než si to ovládání osvojím a tak dále. Proto nechci moc riskovat zatím. Ale lékárníček a všeho je tady celkem dostatek. Se mi páčí. Co máš? Tak pozbíráme si zbraně nějaké. Aspoň něco, no. Lekarna, lekarna, 3 lekarničky. Dobré, jdeme dál. Je to takové, trošičku se to seká, jakože je to takové trhané, takže to budu pak muset poladit. Aha, to je toto, já si myslím, že to je... Čím je use teda F-kem? Nevím, vole. Ale už mám chuť se bát, takže zatím to bylo takové střílecí. A tam jsou zase borci. Počkejte, já se to tu musím nejdřív projít, ne vole. Ti už jsou prostě... Ti budou radí, až se mě zbaví prostě. Očividně. No jo vole, a zase prostě čekáte, ne? Co udělám já? What the fuck? Nevím, počkej, krabica, nechodí kam. Hej, tak jakože GTFO. Jedna jde, jedna a druhá zase nejde. Kudy nahrávám, jak jsou dát 3/4 hodiny. Takže teďka asi toto je druhý part, předpokládám. Takže když tak vás vítám, ale... Budu to dělat možná... Ty pičo, viděl jsi to? Co to bylo? Taky ninja. O, mě něco zabijí! Jo, to je tento chuj, vole, ten byl v... Hej, ten byl myslím v jedničce, nebo ve dvojce. Hej, oni jsou úplně prostě hovada tady ti. Hej, já to nedávám takto, já si musím... Já vůbec neukládám ani, vole, nic. F6. F5 teda. Nic lidi, já to na chvilku stopnu a... Poštelu si grafiku, ať se mi to takhle netrhá. Já mám granáty, že? Nepoužívám. Jdi do chuja. Takže zatím. Tak uvidíme teď. Teďka je to sice trošičku ta grafika horší, ale nedá se svítit. Budu to muset vydržet. I tak já to poledím potom nějak víc. Tam jsou. Tam jdou. Dívej se na něho, ne? Tam jdou poštelovat i jinčí věci, takže potom to nějak vykutím a. Hej, ty ninjové tady z těch jsem měl vždycky, ty jsem byl vždycky posraný, vole. Dolů? Hej, dole budou zase nějaké věci, vole, tady. No tak pak tu dma, ale počkej, já jdu ještě dolů, vole. Tak. Proč všude musím chodit sám, vole, proč? Furt mi utíkají, vole. Dementi. Tu dma jsem přišel, ne? Nebo ne? Jo, jo, vlastně jo. Tak jsem šel a tady nic asi nebylo. Dobré, no, tak pokračujem dále.
A už by to chtělo nějakou tu almičku teda, když už. První krev, jo, prý tady je krve jak si prostě úplně strašně hodně krvavých míst. Což by mohla být taky potom ve výsledku nevýhoda, protože když mám strachu dostatek, tak se potom nebojím. Jo, spíš je horší, když nic a najednou prostě něco se stane. A zase střílečka. Tak jdeme na to. Tak to ještě ani střílečkou nazvat nemůžu. Dokonce. Take him out, Sergeant, before he radios for backup. Tak třeba to máme tu. Hej, prostě já se musím podívat, jestli tam někde sprint. Controls, configure more a jump walk. Aha, to tady není to. Počkej, já to dám třeba. Co mám prázdné? Totok, uvidíme. Jenom to vyzkouším. No, tak to chodí ještě pomalejší, no, tak to jsem vyhrál teda. Teď zase mě nechají jít prvního, ne? Tak jakože prostě. Chápete to? Granáty čím se. Já jsem to věděl, kurva! Dementi, vole, to. To mě museli zase nechat. A najednou. Najednou jsem šel první já, jinak furt. Oh! Furt museli chodit první. Já to mrdám, jdu pryč, vole. Si teďka poraďte sami, vole. Chuj. No, ale výhodou tady toho oddělení by mohlo být aspoň to, že konečně jsme sami. A ty blbce si necháme, ať si poradí. Musím skočit. Ah, sorry. Tak, vyzkoušíme to teda. Jestli to. Stipl nebo ne? Asi ne. Dobré, tak počkej, situace. Druhý First Team se stal. To nevím, co je. Christopher Battlefield. Kapitán Reynes. To jsou ti dva asi ti chují. Mise. Máme se setkat zase s ATC Data Center nějakým týmem. Ne, to je vlastně v ATC Data Center se máme potkat s naším týmem. Hej, já to stopnu zase, protože vidíte, jak dlouho se to načítá, takže zatím. Tak jsme zpátky, toto nebylo zase tak strašné. Oh, voda. Pryč. No. Takže, co pak to tu máme? Než si musím trošičku zrekonvalencizovat, co máme u sebe a tak dále. Já myslím, že teďka nebudeme potkávat nějak extra vojáky, takže ona si vezmu devítku. Nebo co to je? Aha, to jsem nedal. Zkusím ty granády si vůbec. Tak. Teď se tu nahrnu a je posekám. Pokud nejsou blbí a neschovovali se. A vůbec baterku zatím nemusím používat. Aha, tam je, ale já nemám čím sejmout, vole. Stěnu tímhle. Dobré? Nebo chceš ještě? Jdeme dál. Nebudu se tady zdržovat. A vůbec nevím, co tady je za lokace, jo, prostě. Jestli budeme zase v nějakém. Co pa to je? Co to je? S tím nechci plýtvat. 8 z 8. Další lékárnička, super. Kolik tady je max slotu na lékárničku? Myslím, v jedničce bylo 5. A zase střílečka. Jakože nemám strach zatím. Nedá se říct, že bych byl nějaký vyděšený. Čekal jsem u téhle hry, prostě. No, zase tam je borec. Jo, to je totok.
Počkej, a proč to nic neudělalo? Proč to nebouchlo? Jo, to je... Ježišmarja, to k tomu má pěkné zpoždění teda. Nic, jdem si to obejít, já to prostě vyřeším na blízku. Tam jsou chuji, ale nemám nic na dálku prostě, kromě tady toho, já tím nechci plýtvat. Nic nedá se svítit, budu muset. Na! Jdi, tak dlouho to trvá, než to prostě... Až se vůbec to buchne, jakože... To vypadalo, že to ani nebuchlo, prostě. Kolik vás tu je? Já jsem si měl tu devítku nechat radši. Už jde, borec. Tady ty trubky prostě zrovna. Wow! A neukládám, vole. Dement. Pět. Granáty tam jsou? Já tě viděl, pojď sem. Tam si. S blokovnicou, ty vole, na 25 metrů. Tak to prostě nedávám. Si musím pro tu devítku asi. A to je daleko, ne? Ta byla až tam někde. Lékárnička, super, ještě jsem se vrátil. Kde byla? Tu. Počkej, to bylo někde až tam vzadu, ne? Tak to k tomu kašlu prostě. Já furt jsem nepřišel na to, co to je toto. Už vím, co to je. Lepší zbraně, než mělo ono, očividně. A počkej, já si pozbírám tady to. To vyhodím, to nechcu. No. Teď můžem nahoru po žebříku, tam bude asi vezdět jedna cesta. Pak ještě tudma se dá jít. To bude asi všecko stejná cesta. A tam jsou, aha. Ne. Nechcipu. F5. Já vůbec neukládám, hej, já jsem pechuj. No ale prostě zatím mi to připomíná Fear 3, prostě jenom střílíte. Jsem tam nějaký ten zvuk. Ale nic z toho. Tady už by to snad mohlo vypadat na něco lepšího. Co to je? Tady už by se snad něco mohlo dít aj. Počkej, já si místo té brokovnice vezmu normálně devítku, protože... Zase taková oblast, kde se bude střílet určitě. No konečně, a baterka mi přestala svítit, hej, to je úplně prostě. Hej, jde to sem. Nemám zbraň? Mám. To je nějaký sen zase, nebo něco, počkej, tak já si vezmu... Toto, nebudu plýtvat, to bude nějaký duch. Co to je za borce? Jakože... Jestli toto mě má děsit... A... mě vyděsí každá pičovinka, jak všichni víte. Tak potom teda... nevím no. Budu se dobejít. No já jsem prostě očekával od tady téhle hry strach.
zatím je to jenom střílení. Jsem tam nějaké to... Wow!